Rodina Ricuto ovládala organizovaný zločin v Montrealu. Jak se dostali na vrchol? Jak ovlivnila Ricutova smrt mafiánskou scénu? Jaký byl jeho vztah s ostatními gengy? Příběh Vito Ricuta ukazuje dynamiku mocenských struktur ve světě mafie. Příběh známé zločinecké rodiny Ricuto se začíná u jeho otce, Nikola Ricuta. Ten s rodinou emigroval do Montrealu v roce 1954, kdy bylo Vitovi pouhých 8 let. V 70. letech Nikolo založil organizaci Ricciuto Crime Family jako součást sicilské frakce montrealské zločinecké rodiny Catroni, která jim v té době už byla podřízena. Zločinecká rodina Katróny měla pevné vazby na newyorskou rodinu Bonano a ovládala většinu montrealského drogového obchodu, což jí umožňovalo pomoci pěti newyorským zločineckým rodinám proměnit Montreal v mezinárodní centrum dovozu drog. Ačkoliv se vliv rodiny Katróny v Montrealu během během 50. a 60. let rozšiřoval v roce 1972, kdy tehdejší vůdce zločinecké rodiny Katróny zemřel na rakovinu, začalo to snít z kopce. To znamenalo, že kontrolu nad rodinou mohli pravděpodobně převzít Nicolo Ricuto a jistý Paolo Violi. Ve skutečnosti byla zločinecká rodina Katróny tvořena sicilskými a kalabrijskými členy a oba chtěli mít kontrolu. Takže se oba rivalové začali snažit zbavit jeden druhého. V důsledku toho vznikl boj o moc mezi kalabrijskou a sicilskou frakcí Rodu. Nakonec moc získal Paolo, ale napětí mezi siciliany a Kalabrýci rostlo a Nikolo začal pracovat na vlastní pěst a držel peníze stranou o zbytku rodiny. Věci se však dostaly na další úroveň, když Paolo na Nikola uspořádal atentát, který skončil neúspěchem. Odtud odjel Nikolo do Venezuely, kde se setkal s dalšími obchodníky s drogami a spojil se s nimi. Odtud začal Nikolo vykonávat pomstu a rozpoudal smrtelný trojboj s kalábríci. Během této doby si Paolo odsedil krátký trest ve vězení a když byl propuštěn, odmítl město opustit. Přestože věděl, že bude hlavním terčem, nakonec se zúčastnil karetní hry v obchodě se zmrzlinou, kde měl známosti. Podle jednoho novináře z Toronta se k němu nedlouho poté, co se posadil ke hře, údajně naklonil muž a dal mu tradiční polibek smrti na tvář. O chvíli později ho maskovaný střelec dvakrát střelil zblízka do týla a ukončil tak jeho život ve věku 46 let. Díky tomu Ricutovi přestihli Katronisovi a stali se nejmocnější zločineckou rodinou v Montrealu po válce o Otrávník v polovině 80. let. Dva roky poté, co převzali vládu, definitivně skončila rodina Violiů, když byl poslední z bratrů Violiů, Roko Violi, zastřelen ostřelovačem z okna kuchyně před očima své ženy a dětí. To je vlastně v rozporu s mafiánským kodexem sti, který zahrnuje nezapojování nevinné rodiny. Navíc pouhé tři měsíce před tímto incidentem ho zastřel brokovnicí muž na motorce, takže ho zjevně chtěli opravdu zabít a nehodlali přestat. Dokud se tak nestane, nyní tedy znáte pozadí organizace Nikolo, zločinecké rodiny Ricuto, alias otce Vita Ricuta. Přestože Nikolo v organizaci zjevně hrál zásadní roli, protože jej založil a vynesl na nejvyšší místo ve městě, Vito byl mužem, který rodinu posunul na novou úroveň. Je nejznámější postavou rodiny a jedním z nejznámějších gangstrů v kanadské historii. Nyní se pustíme do příběhu. V roce 1981 měla rodina Ricutových nesporně pod kontrolou montrealskou podzemní organizovanou zločineckou scénu a byla už se propojena s rodinou Bonánových. Rodina Bonáno však měla problém. Tehdejší vůdce Bonánových vysvětlil tehdejšímu vůdci zbytkové zločinecké rodiny Nikolovi, že tři underbossové plánují jeho svržení a předzetí rodiny, na což Nikolo reagoval tím, že souhlasil s tím, že se o to postará. Za to poslal svého syna a několik dalších spolupracovníků z Montrealu do New Yorku, aby jednali s třemi podřízenými. Tím chtěli projevit loajalitu newyorským rodinám a vytvořit ještě pevnější vztahy mezi Ricutovými a Bonánovými. A samozřejmě Vito a dva další Sicilští občané z Montrealu tuto záležitost skutečně vyřešili a Vito za to dostal od pěti rodin uznání. Od té doby to s jejich podnikáním vypadalo nadějně. Věnovali se v podstatě všem formám nelegální činnosti, mezi které hlavně patřil obchod s drogami, ale také lichva hazardní hry, praní špinavých peněz a mnoho dalšího. Rychle však uběhlo sedm let a Nikolo Ricuto byl odsouzen k pěti letům vězení poté, co byl usvědčen z obchodování s kokainem ve Venezuele. Tehdy Nikolo předal rodinnou firmu svému synovi Vitovi a tehdy se také začalo dařit. Vito přeměnil zločineckou rodinu Ricutů z celonárodní zločinecké organizace na mezinárodní impérium organizovaného zločinu v hodnotě několika miliard dolarů, které mělo kontakty a obchody po celé severní Americe, Jižní Americe, Evropě, Ázii a Austrálii. Rizzuto měl silné spojenectví a vztahy s několika mafiánskými zločineckými rodinami a také vazby na mnoho pouličních gangů. Jeho hlavní vztahy však byly s pěti rodinami v New Yorku. Spolu s údajně nejmocnější a nejnebezpečnější italskou zločineckou organizací na celém světě. Údajně dodávali zločinecké rodině Rizzuto muže, vojáky, špiony, zbraně, bomby, drogy a peníze a podporovali ji ve válce se proti nepřátelům. Vitova nadvláda dosáhla bodu, kdy byl v podstatě prostředníkem pro veškerý organizovaný zločin v Montrealu, který dohlížel na mír s Hells Angels, mafií, Street Kings, mexickými drogovými kartely, kolumbijskými drogovými kartely a irskou mafií. Jednou dokonce přišel Hells Angels a Rock Machine MC, aby na Vitův příkaz uzavřeli příměří a začali spolupracovat. Ricu to ovládal obrovské zločinecké impérium, které dovádělo a distribuovalo tuny kokainu heroinu a mnoho dalších drog po celé Kanadě i zbytku světa. Také prali stovky milionů dolarů, půjčovali miliony dolarů na svůj lichvářský biznis a dosahovali obsesivních zisků z podvodů, nelegálního hazardu a nájemných vražd. Říkalo se, že v podstatě ovala celou Kanadu, zejména Montreal. A to se mu hodilo, protože montrealský přístav je jedním z hlavních míst dovozu drog a ten se pak prodává ve Spojených státech. A Vito nad ním měl samozřejmě podle všeho naprostou kontrolu. Jakmile zásilka drog dorazila do Montrealu, jeho lidé přepravovali narkotika po vedlejších silnicích do New Yorku který je největším světovým trhem s kokainem a jeho podnikání bylo zřejmě velmi výnosné, protože 11. února 2005 byl na Vita v Římě vydán zatykač v souvislosti s údajnými plány mafie na praní špinavých peněz prostřednictvím stavby mostu za několik miliard dolarů, který měl spojit italskou pevninu se Sicílií. Ačkoliv FBI považuje rodinu za napojenou na zločineckou rodinu Bonano a Vita pouze za jednoho z jeho vojáků, kanadské orgány činné v trestním řízení ji považují za zcela samostatnou zločineckou rodinu a Vita považují kanadské úřady za nejmocnějšího mafiánského bose v zemi. Autoři zabývající se organizovaným zločinem považují sílu klanu Ricuto za srovnatelnou s jakoukoliv z pěti New Yorkských rodin a nazvali ho šestou rodinou. Jak jsem se již dříve zmínil, velkou částí Vitovy síly tvořila schopnost spojit dohromady mnoho konkurenčních zločineckých skupin, které by jinak mezi sebou soupeřily. Ricuto vytvořil něco strukturovaného a obchodního. Pod jeho jeho vedením spolupracovali zločinecké skupiny jako Haitian Street Kings, hispánští obchodníci s kokainem, Irish Kings, Hells Angels a Rock Machine MC, stejně jako různé mafie, aby profitovali ze svých podobných obchodních záměrů. Ricuto je přesvědčil, že peněz je dost pro všechny a že není třeba, aby si mezi sebou působili násilí. V podstatě by to fungovalo takto. Mafie by se zapojila do procesu dovozu, protože měla mezinárodní kontakty, aby mohla zařídit velké podíly kokainu z Jižní Ameriky. Distribuci by pak většinou měly na starosti nezákonné motorkářské gengy, které by je pak prodávaly. Tím byli všichni spokojeni, protože si všichni mohli v klidu urvat podíl na lukrativním obchodu s drogami. Jak by se dalo od člověka z této profese očekávat, vy to mluvil z médií jen zřídka, ale ve svém zásném případě, kdy tak učinil, se označil za prostředníka. Řekl, cituji. Lidé za mnou chodí řešit spory, protože mi věří, respektují mě. Byl známý tím, že chodil na golf s vládními úředníky, podnikateli, pouliční gengy a dalšími mafiánskými rodinami. Zprávy také uvádějí, že se raději viděl jako gentleman, než jako agresivní zločinec. Nepotřeboval zvyšit hlas ani ztratit klid, aby učinil rozhodnutí, které někomu změní život nebo mu ho osudově zmaří. Vito Vy chtěl vydělávat peníze a věděl, že k dosažení tohoto svého cíle bude velmi prospěšný spolupráce s lidmi mimo rodinu, včetně lidí nejrůznějšího původu. Většina mafí tradičně respektuje původ svých členů, ale Vito vytvořil jakousi multikulturní organizaci. Za vstup do ní se však platilo, protože jakmile jste se stali její součástí, byl z vás šéf a nyní jste pracovali pro něj. Odtud jeho vliv na stavebnictví v Montrealu rychle rostl a počet mafiánských útoků na budovy se zvýšil na závratných 30%. Spolupráce všech těchto soupeřících zločineckých skupin snížila násilí vůči všem zúčastněným ze strany jejich rivalů, což nakonec vedlo k menší pozornosti médií a policie, zatímco všichni vydělávali spoustu snadných peněz. Pod jeho vedením se korupce v Kanadě dostala na historicky nejvyšší úroveň. Podle dlouholetého kriminalisty Antonia Nikasa, Cituji, místo násilí používá korupci. Nemusel lidi strašit, stačilo mu rozdělit peníze. Infiltroval odborové předáky, měl lidi v policejních a donucovacích orgánech Měl prostě lidi všude. V té době se říkalo, že Vito má v podstatě podíl na všem, co se ve městě děje, ať už jde o drogy, stavbu budovy nebo praní špinavých peněz. Tehdy také získal pověst nedotknutelného pro orgány činné v trestním řízení přezdívalo se mu kanadský teflonový don, protože dvakrát překonal obvinění z prodeje drog, které mu čelil, nicméně v roce 2004 to s ním a se zločineckou rodinou Ricuto začalo jít z kopce. Vzpomínáte si, jak jsem se zmínil, že v roce 1981 odjel spolu s několika dalšími muži z Montrealu do New Yorku, aby pomohl rodině Bonano s úkolem zavraždit tři jejich šéfy, protože byli podezřelí z plánování převzetí moci? No, ukázalo se, že jeden z podezřelých šéfů zločinecké rodiny Bonano, se stal vládním informátorem a řekl FBI, že Vito byl jedním ze střelců při vraždě v roce 1981, poté co orgány činné v trestním řízení začaly zločineckou rodinu Bonáno potírat. Téměř o tři roky později byl Vito obviněn z vydírání a odsouzen na pět a půl roku do federální věznice ze zvýšenou ostrahou v Kolorédu. Když Vito nastoupil do vězení, jeho otec, zakladatel zločinecké rodiny, opět dočasně převzal kontrolu jako náhradník v době jeho nepřítomnosti. Zatýkání však nezůstalo jen u toho. Zatímco americké orgány, činné v trestním řízení, měly ve státech plné ruce práce s odsouzením členů rodiny Bonáno, kanadské orgány, činné v trestním řízení, měly plné ruce práce i doma v Kanadě. RCMP pracovala na rozsáhlém vyšetřování zaměřeném na zločineckou rodinu Ricutu nazvaném projektem Kalesi. Nahrávali tisíce hodin rozhovorů tajným instalováním skrytých kamer a mikrofonů na mnoha místech, kde zločinecká rodina Ricuto pravidelně provozovala své obchody a v roce 2009 RCMP konečně zatkla celkem 70 osob spojených se zločineckou rodinou Ricuto, včetně Nikolo. Nikolo se přiznal k držení výnosu z trestné činnosti ve spojení se zločineckou organizací a po dvou letech byl propuštěn z vězení. Po Nikolově propuštění se však situace pro rodinu Ricutových ještě zhoršila, protože zhruba o půl roku později už nebyli jen terčem útoků orgánů činných trestním řízení. Ukázalo se, že mezi znepřátelnými rodinami probíhá boj o moc, který měl za cíl ovládnout montrealské podsvětí, protože Vito byl ve vězení a rodina Ricutových byla zranitelná. Vše začalo, když byl zastřelen blízký rodinný spolupracovník. Stejně tak byl krátce poté za bílého dne zavražděn Vitu syn Nick Junior. Několik měsíců poté se ztratil Vitu švagr a dodnes se nenašel. I poté se stále objevovaly další a další vraždy lidí spojených s rodinou. Ale poslední vysoce prominentní vraždou, která se odehrála před Vitovým pro byl jeho otec Nikolo. Vypadalo to jako něco přímo z filmu. Byl zastřelen ostřelovačem skrz okno svého domu před očima své dcery a manželky, velmi podobně jako byl před desítkami let zavražděn Rokovioli. Bylo mu 86 let. Necelé dva roky po vraždě svého otce se Vito vrátil na ulici poté, co byl propuštěn z amerického vězení Supermax. A můžete se vsadit, že když v průběhu let slyšel o všech těch různých úmrtích členů své rodiny a blízkých spolupracovníků, nemohl s tím nic udělat. Vyvolalo to v něm spoustu nahromaděného hněvu a silnou potřebu pomsty což je přesně to, podle čeho jednal. Pouhý měsíc po jeho propuštění se jeden po druhém objevovali mrtví lidé, kteří byli považováni za Ricutovi rivaly nebo zrádce. Zhruba o další tři měsíce později se zdálo, že Vito opět přebírá kontrolu nad organizovaným zločinem ve městě. Skupiny, které profitovaly z toho, že je Vito pryč, od něj zřejmě dostali nabídku, která v podstatě říkala, že už mu nejde o peníze, ale že hledá jen pomstu a chce krev od těch, kteří šli proti jeho rodině. Mnoho lidí se k němu přidalo, protože se s ním už nemuseli dělit o zisk, protože už mu nezáleželo na tom, aby se snažil vydělat peníze. Říká se, že krátce po jeho propuštění bylo zabito přes tucet lidí. Jeho příběh však měl brzy skončit, protože v prosinci 2013 ve svých 67 letech skolaboval ve svém domě na rakovinu plic, se kterou tajně bojoval. A 23. prosince oficiálně zemřel na zápal plic. Ricciuto byl zřejmě klíčovou postavou, která dokázala držet různé Zločinecké skupiny spolu a udržovat relativní mír ve městě. Po jeho smrti je situace ve městě chaotičtější, protože se zřejmě žádný jiný vůdce neukázal jako schopný udržovat takovou úroveň kontroly a spolupráce mezi různými skupinami. To vede k tomu, že montrealská scéna organizovaného zločinu je nyní nestabilní, což může znamenat, že násilí gangové války budou pokračovat. Dokud se neobjeví nový silný vůdce nebo koalice vůdců, kteří budou schopni udržet situaci pod kontrolou, Zdá se, že odchod Vita Ritsuta zanechal ve městě mocenské vákuum, které dosud nebylo vyplněno, což vede k pokračujícímu násilí a nestabilitě. Příběh Vita a zbytku jeho rodiny byl zjevně velmi šílený. Vzhledem k tomu, jak obrovský vliv měl v Montrealu, v celé Kanadě a dokonce i na celém světě, disponoval úžasnou schopností sjednocovat z skupiny a přimět je k mírové spolupráci, která byla prospěšná pro všechny zúčastněné a přitom zůstat mimo problémy a udržovat Kontrolu po celá desetiletí, což se nikomu v Kanadě ani zdaleka nepodařilo napodobit. Mnoho lidí ho zná jako nejznámějšího kanadského gangstra všech dob. Pokud se vám video líbilo a chcete v budoucnu vidět další, dejte prosím like a přihlaste se k odběru. A zvažte také členství kanálu, které vám přinese některé speciální výhody.